How dare you? Ano, v minulém díle jsem se opovážil napadnout klima hysterické náboženství. A tvrdil jsem, že rostoucí koncentrace oxidu uhličitého není příčinou globální klimatické změny, nýbrž jejím důsledkem. Dřív, než budu za toto rouhání ukamenován, rád bych dokončil svoji analýzu aktuální globální změny klimatu. Zkusme se tedy na celou problematiku podívat hezky od základu. Naše Země získává energii od Slunce. Část této energie se odráží od atmosféry a část jí atmosférou proniká a dopadá na Zem. Část energie se od Země odrází, část se jí spotřebává na životní procesy a část se přemění na tepelnou energii. Část tepelné energie se od atmosféry odráží zpět na Zemi a část jí uniká do vesmíru. Globální klima je rovnovážným stavem mezi energií přijatou od Slunce a energií vyzářenou zpět do vesmíru. Na počátku bylo, no to přeskočíme, už jsme zjistili, že sluneční energie zase nekolísá tolik, aby se to projevilo na našem klimatu. Takže faktor číslo jedna, a domnívám se, že faktor naprosto nejsilnější, je naše atmosféra. Přesně je řečeno, kolik slunečního záření pronikne atmosférou na Zemi. A když se podívám do vysokých vrstev atmosféry, tak vidím hned prvního podezřelého. Ozon. Ten nás chrání před vysoce energetickým ultrafialovým zářením. Asi před 50 lety byl poprvé pozorován úbytek ozonové vrstvy, ale teprve mnohem později byl tento jev uznán. Následovalo opatření, ale mezi tím rozsah ozonové díry dosáhl gigantických rozměrů. Díky stenčené ozonové vrstvě proniká na Zemi mnohem více ultrafialového záření. Asi před 30 lety byl vrcholem ochranný krém s faktorem 10. Dnes je běžný ochranný faktor 20, 30, k dostání je i faktor 50 a vyšší. Jak je to možné, že jsme my jako děti mohli běhat venku bez jakéhokoliv ochranného krému? A přežili jsme to. Intenzita toho záření totiž byla tenkrát nesrovnatelně nižší než dnes. A záření, které se neodrazí a nespotřebuje na fotosyntézu, se přemění na teplo. To teplo tu před lety nebylo. Kde je nějaká studie, která by ten jev zkoumala? Faktem totiž je, že aktuální klimatická změna je v časové shodě s rozšiřováním ozonové díry. Ale postupme dál naší atmosférou. Naším dalším, a troufám si tvrdit, že nejdůležitějším ochranným faktorem je vzdušná vlhkost. Zejména v podobě oblačnosti velice úspěšně odráží sluneční záření. Podle typu oblačnosti je to 35 až 80% záření. V globálním měřítku více než čtvrtina slunečního záření se odráží od oblaků. A kdo by to neznal? Jste venku, svítí sluníčko, je vám horko. V tom slunce zastíní malý mráček a hned cítíte změnu. A v extrémním případě třeba sáhnete po tričku či košili. Už jsem zmiňoval, že je to vysoká vzdušná vlhkost, co nedovoluje teplotě ve vlhkých tropech šplhat přes 40. Vysoký výpar vody spotřebovává velké množství energie. Vzduch je doslova nasycen vodními parami. A vlhkost, skondenzovaná do podoby mraků, úspěšně odráží sluneční záření. Vyšší výpar pak vede k tropickým mrakům a země se přitom schladí. Pravým opakem jsou pouště. Suchý vzduch neklade slunečnímu záření téměř žádnou překážku, proto teploty rostou na pouštích do extrémních výšin. Co ovlivňuje tvorbu oblačnosti? Je to teplota, tlak a nasycenost vodními parami. Pokud zvýšíte teplotu o 1 stupeň, výpar z vodní plochy se příliš nezmění. Ale posune se vám hranice tvorby oblačnosti.
oblačnosti ubude. Stačí, když v létě pozorujete obláčky, jak se vám před očima přímo rozpouštějí. To je jen vzdušná vlhkost mění své skupenství. Jeden faktor ovlivňující tvorbu oblačnosti je ale opomíjen. Narodil jsem se v černé Plzni. To označení bylo velice pravdivé. Nesčetné komíny chrlily do ovzduší obrovská oblaka černého dýmu. Zdá se vám ten obrázek hrozný? Realita byla mnohem horší. Ještě v 80. letech 20. století obrovské množství černého dýmu vypouštěného do ovzduší způsobovalo lokální klimatický jev zvaný škrobáček. V odpoledních hodinách, zhruba mezi 2. a 4. hodinou, tedy přesně když šli škrobáci z ranní směny domů, s ukrutnou pravidelností přicházel drobný deštíček, který je provázel na cestě. Proto škrobáček. Příčinou byly saze. Ty nejenže odstíní sluneční záření, ale ve vzduchu se rychleji ochlazují a vytvářejí ta kondenzační jádra. Kolem sazí se tvoří oblačnost. S nástupem ranní směny se teprve komíny rozjeli naplno a v průběhu dne se vzduch nasytil vodními parami. V časných odpoledních hodinách ta nasycenost překročila mez a začalo pršet. Tak jako v Plzni to vypadalo v mnoha jiných průmyslových městech po celém světě. Také se od 80. let minulého století ve velkém instalují odlučovače a filtry pevných částic. U nás se ten proces protáhl až do 90. let. Výsledkem je nesrovnatelně čistší ovzduší. Vedlejší efekt je více slunečního záření a tudíž i více tepla. Teď nechci teda volat po návratu ke starým čmoudům. Jen si to musíme uvědomit a zohlednit v naší úvaze. I tato zásadní změna se kryje s aktuálním nárůstem teplot. Nemusíme ale ničit své ovzduší. Máme tu i přírodní zdroje sazí, popela a síry, vulkány. Názornou ukázkou budiž výbuch sopky Tambora v roce 1815. V Evropě a Severní Americe potom výbuchu následoval rok bez léta. Stejně tak v roce 1883 výbuch sopky Krakatoa. Následovalo mu 5 let chladu, a to po celém světě. A teď se dostáváme na povrch Země. Jak odráží či absorbuje sluneční záření? Faktor číslo 2. Podle druhu povrchu se velice liší odrazivost slunečního záření. Nikoho doufám nepřekvapí, že sníh a led odrážejí většinu slunečního záření, a to až 90%. Jaký to má důsledek? Čím je tepleji, tím rychleji sníh a led taje. Tím rychleji se odhaluje holá zem a tím méně slunečního záření se odráží. A více slunečního záření se může přeměnit na teplo. Je to začarovaný kruh. Jak to můžeme ovlivnit? Doporučuji nijak. Nezapomeňte, co člověk činí, špatně činí. Máme i jiné činitele. Druhým extrémem je čerstvě položen asfalt. Ten odráží asi jen 4% slunečního záření. Zbytek se bezpečně přemění na teplo. Tak kde je ten stařeček, aby nám vysvětlil, jak kdyby si vypadaly silnice? Jo, tenkrát to nebyly žádné dálnice, žádné rychlostní komunikace, vyasfaltované byly jen státovky, okrsky byly někdy dlážděné, jindy jen prašné nebo štěrkem zpevněné silnice. A taky těch aut mi jezdilo děkuji, to by stačilo. Naše silniční síť se rozrostla. Silnice mají kvalitnější povrch a širší vozovku. Zkuste si spočítat, jaká je to plocha. To vše se musí odrazit v energetické bilanci zvýšením tepla. Překvapivé ale je, že voda odráží jen asi 6% slunečního záření. Sluneční paprsky totiž pronikají do vody. O tom, jak hluboko, to by vám mohli vyprávět potapěči.
Sluneční paprsky pohánějí vodní život. Více fotosyntézy probíhá ve vodě než na souši. A velké množství energie se pak využije na výpar. V mořích začíná a končí koloběh vody v přírodě. Voda ale rozhodně není činitel nárůstu teplot. Naopak, voda ty teploty stabilizuje. Nečekaně nízkou odrazivost mají města, 7 až 12 %, přičemž tu vyšší odrazivost má nízká vilová zástavba s velkým podílem zeleně. Zbytek slunečního záření se přemění na teplo. Město Plzeň si v roce 2018 nechalo vypracovat satelitní monitoring. Snímek jasně ukazuje přehřátá a velmi teplá místa. Když ho promítneme na satelitní mapu, vidíme zcela zřetelně, že nejchladnější místa jsou vodní plochy a lesy, následované městskou zelení. Jak je to s těmi přehřátými místy? Je to historické centrum, ale zejména staré průmyslové areály. Pak tu ale máme další velké plochy, které jsou zbarvené do ruda. Tam se jedná o výstavbu za posledních zhruba 50 let. Sídliště Skvrňany, Lochotín a Vinice a o industriální zónu Borská pole. Jak je vidět, ta nová výstavba Plzně pěkně zatápí. Plzeň zase není žádnou výjimkou. Podobně budou vypadat všechna větší města. Tam, kde před 50 lety bývala pole, louky, křoviska, nestojí sídliště, nákupní centra, výrobní a skladové haly a samozřejmě dostatečně velká parkoviště. Všechno jsou to plochy, které sluneční záření přeměňuje na teplo. No a pak tu máme ještě lesy. Odrazivost jehličnatých lesů je 8 až 15 %, listnatých 15 až 18. Podobné to bude s jednotlivými stromy. Lesy ale jednoznačně na mapě ukazují, že patří k těm chladným místům. Je to tím, že část energie přemění na fotosyntézu, tvorbu biomasy a dost značnou část energie na výpar. Jeden zrostlý strom totiž výparem spotřebuje tolik energie, že by dokázal uchladit 4 rodinné domy. Zkuste si sami porovnat, kde se vám bude v horkém dni sedět příjemněji, zda pod slunečníkem nebo pod košatým stromem. Můžete namítnout, že my máme lesů dost. Lesů snad ano, ale stromů povážlivě ubývá. Silnice bývaly lemovány vzrostlými stromy. Některé dokonce vypadaly, jako by vedly zeleným tunelem. A dnes začínají být stromy po délce vzácností. Jsou prý nebezpečné. No jistě, každou chvíli nějaký strom skočí do cesty neskušenému řidiči. Po jiných zase hází větve, či rovnou padá na nějakého nešťastníka. Jen se ptám, je to vina toho stromu, anebo někoho jiného? Třeba řidiče, který přecenil své síly, nebo majitele toho stromu, že nekontroloval jeho stav a včas se nepostaral o nápravu? Ano, u nás máme ještě lesů dost, ale jsou místa na zemi, kde lesy mizí ve velkém. Jen v Amazonii za posledních 50 let zmizelo více než 700 tisíc kilometrů čtverečních pralesa. To je plocha jako celá Česká republika, Polsko a Německo dohromady. Výmluva je vždy stejná, je třeba více zemědělské půdy. Jenže jde o dřevo a suroviny. Je to velký biznis. Vyždíme, co se dá a jako kobylky skočí na další oběť. Historie nás učí, že mnohé velké říše minulosti skončily díky klimatickým změnám, které si sami přivodili tím, že vykáceli lesy. Ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu ji opakovat. Co říci závěrem? Naše klima se mění a člověk té změně velice aktivně napomáhá. Těch faktorů, které klima ovlivňují, je celá řada.
a obávám se, že se navzájem zesilují. Jaké jsou tedy ty faktory? Na Zemi dopadá více slunečního záření než před 50 lety. Je to jednak ozonovou dírou a jednak tím, že máme čistší vzduch. Za ozonovou díru vděčíme chemickému průmyslu. Je to velice mocný soupeř, který se rozhodně nenechá vinit z tak závažných provinění, jako je klimatická změna. Za čistý vzduch vděčíme změna v průmyslu a celoplošnému čištění spaliv. To je ale změna žádoucí. S jejími důsledky se musíme vypořádat. Smířit. Faktor číslo 2. Ubíráme přírodě prostor a nahrazujeme přírodu betonovými asfaltovými plochami. Hlavní efekt je lokální přehřívání, které nedokážeme kompenzovat. Naopak, ničíme i stromy a křoviny, které by snad byly schopny ten zabraný prostor dochladit. A v rozvojovém světě se nadnárodní koncerny chovají jak smyslu zbavené. Pro zisk jim není nic svaté a přírodu ničí ve velkém. Jejich moc je tak velká, že jim to dovoluje koupit si celé vlády. Dokáže se jim někdo postavit a pohnat jak zodpovědnosti za klimatické změny? Co dělá politika? Debatuje a debatuje. Ale jen a pouze o uhlíkové neutralitě. Proč? Spotřebu fosilních paliv lze snadno určit. A co lze určit, to lze zdanit. Politika ještě umí něco zakázat, případně poslat dotace. Vyšší zdanění ale vždy nejsilněji dopadne na ty nejchudší. Budou platit více energie, služby i zboží. Za to ti bohatí získají dotace na nákup nových technologií. A příslušný státní úředník bude odměněn za přiklopnutí dotace nějakou tou maličkostí. A nebuďme naivní, nejedná se o žádné drobné. Co ale vědci, ty nás přece varují. Uvědomme si jedno. Školství i základní výzkum jsou obory silně podfinancované. Vědci jsou závislí na dotacích a publikační činnosti. Média a dotační tituly ovládá hrstka jedinců. A tak dojde k zveřejnění jen takových zpráv, které říkají to, co se žádá. Je třeba strašit lidi koncem světa, protože strach je mocenský nástroj. Vystrašení lidé tlačí na politiky a vlády. Zdaňte nás, omezte nás. A na to politik čeká. Tetelí se blahem, jeho moc roste. Bude moc shromažďovat víc peněz, bude rozhodovat o dotacích, zakazovat, omezovat. Proto šel do politiky, pro ten pocit moci nad ostatními. Možná si pamatujete, co se dělo v roce 2010 kolem solárních dotací. Tak se ještě podívejte, jak ta technologie pomáhá našemu klimatu. Toto je snímek fotovoltaické elektrárny v Braniborsku. Srovnání s okolní loukou nám ukazuje, že teplota panelů je o více než 10 stupňů vyšší než teplota okolní krajiny. Tady se jedná o plochu několika hektarů. Fotovoltaická energie přispívá k lokálnímu přehřívání ovzduší. Možná ušetřila trochu uhlí, za to přispěla k nárůstu teplot. Když si přičteme energetickou náročnost výroby a následuje likvidace panelů, tak považuji umístění fotovoltaických panelů na zem za zločin proti klimatu. Mýliti se je lidské, ale setrvávat v omylu ďábelské. Mé řešení teda zní. Není nutné zabírat další zeleň, pole, louky, stavět lze i jinde. Stačí mít oči otevřené, toho místa je dost. Chraňme stromy, zabraňme jejich plošnému kácení. A sázejme stromy podél silnic a cest a všude, kde je to možné. Rozdělme pole na menší díly a ty oddělme pruhy stromů a keřů. A zadržujme vodu v přírodě. Nechme řeky meandrovat, obnovme mokřady. Nemáme moře.
Voda k nám od nikud nepřitéká, máme jen tu, která naprší. Voda stabilizuje klima, je to naše jediná zbraň proti oteplování. Naučme se ji využívat v náš prospěch a v souladu s přírodou. A nebo můžeme také čekat na další velkou sopečnou erupci, aby naše klima zaručeně ochladila. A nebo na zázrak, třeba svatému Petru padne na kostce sedmička a bude ideální a stabilní klima na věky věků. Amen.